Tak čau, a já vás zdravím u dalšího videa a je tady další pokec s Evíkem. A dneska je to takovej jiný pokec, protože já tady mám dneska návštěvu. A vlastně tím pádem, kromě vás všech, samozřejmě zdravíme hlavně Frantu Lucka a i jeho paní, protože tady mám, hádejte koho, Kačenku. Ahoj. Čau. Kačenka se tady bude lakovat nechtíky, my pijeme čajíček Kačenkovi, máme varský hrnečky, udělali jsme si čajíček. Dobrý veď, citrónkem. A já vlastně Kačenku malinko vyspovídám, protože kdo sledujete videa u Evíka v kuchyni, tak jste mohli vidět asi možná tak 3-4 videa, veď, u vás. To byly ty papouští řezy, chleba. Chleby. Pak další chleba. Ještě jedné chleba. Pak minule, jak jsem vám ukazovala ty hnětinky, taky od Kačenky. A já nevím, jestli ještě něco u vás. Asi možná ne. Placku jsme dělali. Ano, takovou tu bramborovou placku, ta byla výborná. Ty, ale teď jsem na ně dostala chuť. Dělou pan bramborový. To já nemám sejra. Jinak bychom si ji udělali. Z nivou bude blbá, veď. Nebude. Dáme ji. No tak to mám tak mi do... Ne, lakuj si nechty, já to ještě udělám. To tak hele, budeme žrát. Tak a já právě jakoby malinko takový informace, aby jsme měli pro Fandu, tak k hnětinkám. Ty hnětinky, Kačko, ty už děláš leta, viď, takhle. No. A ty děláš dvojitý dávky. Dvojitý dávky. Kolik jich tak je? Kolem 32 zhruba. Ty vole. To já si právě pamatuju, že vždycky babička, když to dělala, tak já jako aspoň jednu babi, když to jako vždycky rozdávala asi někomu, víš, a to. My taky vždycky no, všechno rozdávali. No, to můžu potvrdit. Já vždycky k ním přijdu, vyžeru, co se dá. Ale Káťa už mě zná. No a takže ty hnětinky, a ono je to vlastně jako nákladný, veď, tam je hodně vajíček, máslo, cukr, ale pak to stojí za to. Fakt jsou skvělý. 4 másla. No. Ty dvojitý dávky. A Fando, jak jsem vám posílala ten recept, tak už je psaný, je tam napsáno dvojitá dávka, ale pak je to napsaný na půl. To jsou takový ty moje, proto jsem se i dneska Káti ptala, jestli je to poloviční nebo ne. Takže poloviční. No, ty formičky se vysypou, že jo, nalé se tam těsto, upeče a pak se tam dá ta čokoláda. A takový ty, za nás byly holubičky a kytičky a dneska je mraky, veď těch zdobítek, nádherný teda. No, tak to. A ten chleba, teď se dostaneme k tomu chlebu, protože Kačenka ta už jako 2-3 roky, možná každý jako by jste nekoupili chleba, viď? 2 nebo 3 to bylo. Asi ke 3 už to bude. No. Ale teď musím na Káťu prásknout, že už dlouho nepekla, protože ten její kvásek se jmenoval Lumír, protože ho zakládala na Lumíra. Loni o Vánoci, když jsem k něm jezdila a pekli, tak na něj zapomněla a málem jí umřel, ale ještě, viď, ještě jako ho oživila a teďko nějak přes léto asi, jak jste byli na chatě, no, jak byli na chatě, tak prostě se na to vykašlala a Lumírek umřel. A oni byli na hřbitově, jo, takže rovno ho určitě pochovali. Někde pochovali. To vždycky, když tam jedu a budu tam jít kde zaparkovat, jo, tady je místa dost. Takže tak. A Kačenka, co vím, že naposled, já nevím, jak je to dlouho, měsíc, ani ne, 3 týdny si pekla chleba a dělala to s pod máslem. No, bo jsem si zkoušela dělat máslo ze šlehačky. Jo, takže dělala si máslo. Jsem si udělala máslo a s pod máslem jsem udělala chleba. No, to je jako co zbylo z toho, aha, je takhle. Takhle fika. Pod tím máslem bylo to pod máslem. Tak. Aha. Takže, ale ten jsem nechutnala, byl dobrý? Nic moc. Ne, lepší je normálně. Ne, byl dobrý. Jo? Protože Káťa neumí vařit, ani její máma. Mě u nich nechutná. Vůbec. Vůbec tam nikdy nejím. Teď jak jsme byli u mamky zrovna včera, viď, tak dělala palačinky se špenátem a se salámem a taky mi to vůbec nechutnalo. A to vám musím říct, oni dělají už leta. My jsme totiž spolu bydleli v baráku na Lovre, když jsme byli, já ji znám od narození, jo? Takhle ještě, abyste věděli. A její mamka dělá bodak, to je taková placka. Mouka, voda? Mouka, voda. Jenom? V životě jsem to ještě neskoušela, ale je to výborný. Mouka, voda. A taková prostě placka na plechu, asi víc se to dělá. Mm-hmm. A to, když se pak upeče a namáčí jste si to do sosíku od kuřete třeba. To je žrádlo, to jste nežrali. Ale mohla by to Katka udělat někdy, viď? Já se s ním domluvím, ty a možná recept pro, ty a
Evík v kuchyni, viď? Hele, máme další téma na recept, půjdeme ke Katce, uděláme bodak. A pak ještě vám musím prozradit od nich jedno jídlo, výborný, šlamastika. Ale to úplně přesně jako nevím, že asi z krkovičky. Tohle taky nevím, ale asi jo. Já vím, že to mám někde napsaný, že jako z krkovičky sůl, pepř, mouce obalit, osmahnout. A pak prostě udělat jakoby tu omajdu takovou s houbama, ne? Houby se to dávaly. A k tomu bramboráčky. A tyjo, to taky luxus. No prostě mi u nich nechutná, nikdy mi u nich nechutnalo, takže jako jo. Já jsem dneska rákosníček, tadyhle koukám. Jsem v župánku, no prostě nic dneska, jakoby jsem doma, že jo. No, Kačenka za mnou přišla. No takže, a ten chleba, prostě to Káťa úplně, to jako nechápete, co dokázala s tím chlebem. A pak dělala takový ten žitnej, nebo celozrnej. Celožitnej. Ten byl taky výborný. My děláme spolu přeci. No, jednou taky spolu. Ale asi bych jako, já jsem spíš na ten klasický. Já taky. Veď? Ale byl taky dobrý. Já ho tenkrát hned přece jedna, jsem si ještě dělala večer míchaný vajíčka k tomu a ten byl taky dobrý. No. Takže Kačenka je totiž hrozně šikovná. No je. Cernu. Víš, že se ta chvála smrdíla. Ne, my tu máme svíčky. Ne, takže takhle to je jenom takový jako malý povídání, když tu ta Kačka je, moc se jí do toho nechtěla, já jsem jí přemluvila, ale zlatíčko. A, takže chlebík od Kačenky byl vždycky výborný. A mohla bys upec, ale vy? Upeču, pak se domluvíme. No, domluvíme se a zase něco natočíme, jak se peče chlebík. Akorát, že to je hrozně dlouhý proces, veď? Ráno to zadělá. Večer to připravím, večer zadělat. Kine to asi 2 hodiny, pak ještě, no to je na dlouho. To je na celý den. To je na celý den, budeme spolu trávit. No. Ty jo, na to dědu ti hláznil. To stihneme ještě před. Jo, no. Tak jo. Takže bude chlebík od Kačenky zase a máme tady pěkný zátiší vzadu, ne? Koš na žehlení, prkno a vysavač, tady bordel. A tak co, no. A takže to bylo hlavně teda jako taky pro toho Fandu, abyste viděli. Ještě něco tam bylo, vy jste něco psal o Horažďovicích a teď, vy jste z Horažďovic, nebo napište mi, odkud jste, já to ani nevím vlastně. A tu vesničku neznám, jak jste psal mezi Strakonicema a Blatnou, asi mi to nic neříkalo. Možná, nevím, jestli jsem tam někdy byla, nevím, ale Hnětinky klidně vyzkoušejte, až bude ten čas a chuť. A jinak pro vás ostatní, díky, že komentujete, je to skvělý, ale to říkám furt. Tam mám sepsaný ty lístečky na ty pozdravy. Ivana zo Slovenska zdravím a fakt to nebyla ironie, já miluju slovenštinu. To ví i Martička Poledňáková a kdybych jako o slovensky uměla hovorit, tak aj někdy hovorím. Já mluvím čechoslovensky, ale my jsme, když jsem dělala v Praze, tam dělali 2 Slovendy, a ty právě mluvili jako čechoslovensky a to bylo úžasný poslouchat. Já to fakt mám strašně ráda, strašně hezký jazyk slovenština. Akorát, že já to neumím, no, mluvit jakoby naozaj. Prepáčte. Oni nemají ř asi, ne? Že jo? No, to je skvělý. Takový měkký, veď, ten jazyk, že není takový tvrdý. No, prostě krásný jazyk je to. No. Jo, ten psal, Ivan zo Slovenska psal, jako točit delší ty videa, třeba těch 15 minut. Někdy to i klidně vyjde, si myslím, teď se budu snažit, aby to bylo 15 minut, ale já nechci, aby vás to třeba zase nudilo, nebo víte co, no, abych jako zase. Že tam, jak je pak takový ten graf sledovanosti, tak někdo třeba koukne na minutu 2 a už to vypne. No, takže jako to nikdo nesleduje úplně. Mám dneska černý župan, že jsem si tam prala. Jsem měla trošku zakouřený, takže jako jsem se opral. No, co jste mi tam ještě psali, abych odpověděla na něco, nevím. To je asi takový rychlej, spontánní pokec. No, Kačenka si lakuje ty nechtíčky. Já už jsem nedlouho neměla lakovan, viď? Hodně dlouho. Já nějak jako, ne, že jako nestíhám, ale se možná taky někdy nalakuju. Že já mám v ruce jak chlap, to nemá cenu. Teď nenosím ani prstínky, protože jak mám ty berle, tak bych měla otlačený, víš. Takže tak. No. Tak já nevím, 9 minut, 10, co, to by mohlo stačit, protože úplně mi teď rychle nenapadá, co. A zítra budu dělat kusku s vepřovým masem.
Protože k mamce na oběd nejdu, jak jsem machrovala, že půjdu, nespěj se, že půjdu mamce na oběd zítra, tak oni dneska byli jakoby s mamky bráchou, byli na obědě, dali si kachnu a že prý dali půlku kachny, takže to určitě byla mrňavá. Takže jim jako zbylo, že si to vzali dobu, jak slunce seno, do kabely. Tak jí volám, co budeš vařit, nevím. A my jsme byli dneska s Jirkou na obědě a ještě nám zbylo, že dům. Tak já říkám, no takže to asi si zdáte zdravobě. No ale přeji, to se rozdělíme. No tak jako rozdělíme, to asi bych se moc nenajedla. Takže jsem si vydala maso a budila kusku s masem a za zeleninou. Ondrovi chutná, mě taky. No, takže tak, takže na oběd mám se nejdu. To je stěrka. Trošku. No, ke Kátě, že bych se, co máš vařit? To taky neví, že jo. No, tak se nikam nevetřu. No. Dneska jsem měla kůře, brvory, knedlík a zelí. Bylo to moc dobrý. A zeptej se mě, co jsem měla. A co jsi měla, Káťo, dneska k obědu? Nic. Ty jsi nejedla? Ne. Ty jsi neobědvala? Nedrkej. Promiň, promiň. Ne. Počkej, no tak jdeme dělat placku. Jdeme dělat placku. Tak já to dám ještě na pauzičku a jdeme dělat placku. Ale to už je jenom zase málo minut, to nestíháme. Já jdu dělat placku. Tak jsme se na to vrhli. No já teda, ale vrhli. Tak máme připraven. A jdeme s tím na pánvičku, ještě na to pak, abychom na to mohli ukázat, jak to jíme, tak musím hlídat čas. Tak jenom vám ukážu, jak se nám takhle začíná, jo? Je to takhle jako fakt hodně toho je na týdne, není to jako placička, to plac. Brambory, vajíčka, hladká mouka, sůl, pepř, niva. A měli jsme tu zbytek kuřete, takže jsme se nadali kuře, takže to na to ještě lepší, to je všechno, viď? Tak a dáme čekat, až se to upeče, ňam, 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 už se těším. Káťa taky, jo. Tak máme placku hotovou. Takhle to máme na talířku, Kačenka má rajčátka, já je moc nejím, no spíš vůbec. Takže takhle to vypadá. Tak Kačenku, prosím. Děkuju. Ještě kečup, viď? Tomu je dobré. A tatarka? Dáme si obojí, ne? Dáme si dobře. A jenom jsem vám chtěla říct, že mi napadlo, že tohle je vlastně tři v jednom video. Pokec. Uhlíka v kuchyni. A zvídavá otázka. Takže tři v jednom napíšeme, jak to se to bude jmenovat. Tři v jednom. Tak jo. 12 minut. My jdeme jíst. Já, vy jste zvyklí, že vždycky ochutnávám. Mám nejradši ty křupavý kraje. To křoupe. Doufám, že to bude kačce chutnat. Ona má lepší teda jinak. Mezi náma, jo. Určitě. A je tam možná málo síru. Dejte ho hodně. Fakt hodně. Klidně jdi jíst. Výbor. Tak a my jdeme teda to sníst. A u dalšího videa se s váma budu těšit zase. Mějte se krásně. A my jdeme baštit. Tak čau a dobrou chuť. Čau.